it's morning. I'm alive, but that's the last thing on my mind. Do you believe it's morning? I'm alive, but that's the last thing on my mind. Y'all see him in the street struggling, young, dumb, and thuggin', give a fuck about nothing. Stuck at rock bottom, trying to come up on something. Used to be much stronger. I can wait no longer. I thought I would see you again. Tried to say I'm sorry. I don't want to be. Čau, pojď tak stáplu! Zdar! Rád tě vidím. Čau. Hoši, jak to bere, co? Žádná paráda. Na záběr. A nepřekvapíme se mu. Tomu se říká, i mistr tesař se někdy utne. A jsou 3 metry, ty vole. Tam je to koryto. Nebo stočený koryto, jakože od vás. Tak to stáhni mi to, přímo mě to stáhni teďka, ať to nejde po provodu. Tam, vole, sekaj to. To máme tady první rybku. Je to takový krásný říční jelec. No a přišel asi dobrých 10 minut, možná ani ne, po náhozu a přišel na Fish Active Plus, takže ta kulička přece jenom asi bude mít nějaký účinek. Tak ho tam zkusíme dát znovu a uvidíme, jestli se splete nějaký pěkný kapřík. Tak budeme pustit. V 10 minutách přišel opět záběr na Fish Active. Ta kulička opravdu funguje a přišel takovej místní domorodec. Normálně se scénama jako nefotím, netočím nic, ale na řece takový krásný scén. To už je co říct jako a doufejme, že se tahle noc ještě rozjede a přijde něco krásného. Tak jo, jdeme pustit a jdem dál. To je pěkná jízda. Opět cud.
Ale pěkně se rozjel. Že já jsem ti to půjčoval. Dá se tam malinko větší kousek? Já to musím tak, aby nikdo neviděl, nepoznal, kde jsme na Moravě, víš? Viděl jenom vodu a tebe. To je kapřík, ne? Jo. Konečně! Konečně má tady mistr kapra! Drž ho asi. Ale... Aha, nedá se jen tak. To je jiný boj. To nejsou ti tvoji cení, co? Šupináček pěkný. Mami. To je? Není. Zůstaň. Ty mi spadneš. Dívej na kapříka. Kde máš podběrák? Zahučím. Ty vole. Ale musíš si ho pak vytáhnout, protože já nevylezu. To je nepopsatelný rozdíl oproti stojáku. Šími, vidíš kapřík? Vidíš kapřík, ale tady by spadl. A tady pálík. Já už jsem málem spadl, Šímo, musíš dávat pozor. No, to by spadl. To by tě nenašli už, to je hodně. Kopřivý pálík.